Ahoj, dneska ukážu záchod, takhle vypadal. Takhle vypadal záchod. Aha, vlastně asi se divíte, protože tady žádný záchod není. Záchod tady není, protože kadili přes palubu. Což je v pohodě, když jste dva super kluci, ale není to v pohodě úplně, když chceš jet s manželkou a s dětma kolem světa. Takže jsem pořídil zadarmo chemický záchod, jo, jasnačka. A tady, abych to vyrovnal, tak jsem vyrobil takovou, no tak prostě svodidladelné překližky, takovouhle věc. Hned to vypadá úplně úžasně, jo. Je to dost pevný, takže na to můžu stát, jo, bez problémů na tom stojím. Abych se nepokadil, když budu kadit, jo. Strachy. Takhle to vypadá, když tam záchod. A takhle budu vypadat, když budu kadit. Tak ahoj.